Že odkupili Beatles. Já jsem vám tu, když jsem měla to tři rovně, našla jsem desku, byla na zadní straně Paul McCartney a v těch třech jsem to tam oblizovala, tu desku, protože mi strašně bylo. A v podstatě je to píseň o tom, že je potřeba pomoc, no. Jak lidem, tak možná sami sebe. Píseň Help.